dneska budeme natáčet, já teda budu natáčet Agario. Je to naštvaná hra, počkejte, já vám ukážu, mami. Pozdrav do videa. Ahoj. Tak, máma pozdravila do videa, tak a já, teď bude malý prostřih, protože já musím to nejdřív dát tu kameru, abyste to viděli. Tak, zatím čus. Takže lidi, já to mám, takže lidi, jde tady o to, že vy musíte utíkat před, no já vám to sám vám to ukážu, počkejte, já dám si tady korunky. Počkejte, server a můžeme hrát, prostě koukejte, tady je normálně kulička a já musím zhrát tyhle ty malý, abych žral bych další, sakra, ale vidíte, že to moc dobrá hra není. Je to asi ta třetí nejpopulárnější, což ani nemůžu jako říct. Teď se mi to asi seklo. Takže já moc omlouvám. Jo, neseklo, dobrý. No, seklo. Takže lidi, moc se omlouvám. Já teď musím to vypnout, protože se mi to seklo. Protože se mi úplně baknul počítač. Moc se vám omlouvám. A do popisku vám dám úplně, jak se to jmenuje. Jmenuje se to agar.io. Tak, já jdu si to dát znova, tak. Tak jdeme hrát. Tak jo, já jmenuji se Gabi, protože chci. Tak a vidíte takovýhle tady a já ho můžu sežrat, protože musím jít pořád. Před tím letím musím zdrhat. Vidíte tohleto? No tak já před ním musím zdrhat. A tohleto může jít trochu, jsem mu sežral, dobrý. A vidíte tohleto leva, tak já mu to vezmu. Tak a je po něm. A abyste se rozdvojili, musíte dát mezerník. Co teď jsem dal. A dvojitým Včkám dáte malou kuličku. Když někým chcete si kámoši. Tak vidíte, že já mám tady ty, který nehrajou. Takhle se jim říká se jim boty. A já už mám 255. To vidíte tady, můžete si to spočítat. Ale tím vás nemusí vás prostě trápit. Tak, a já teď musím utíkat, protože když dá on na tohletoho mezeru a on ho sežere, tak on může mi sežrat i mýho právě. Teď já jenom vám říkám, já už jsem už na to borec prostě. Já už to umím. A teď musím právě zdrat. Sakra, utíkej, srystal. Pojď sem, jídlo. Ne, jídlo, pojď sem, jídlo. Ne, sakra. Můžeme utíkat právě. Tak a tady je někdo. Tak koukejte, takhle dáme mu kuličku. No chceš? Ne, on to někomu to dal. A vidíte, že vrazil jsem do něj. Protože někdo mu dal, prostě on mu to dal. Tak koukejte, dvojitým Včkám